krásné a veselé. Přejeme si štěstí, zdraví, lásku, osobní a pracovní úspěchy, toleranci. Všude kolem venku, v rádiu, v televizi, v obchodech, stále dokola slyšíme ustálené fráze, že o Vánocích jsme si bližší. Odoláváme podbízivým komerčním nabídkám, často i přebujelým emocím. A může se stát, že vše, co souvisí s Vánocemi a Novým rokem, začneme prostě nesnášet. Ano, bohužel i v tomto čase platí, že všeho moc škodí. Říkám to proto, že takových lidí je hodně, vím o nich. Akorát o tom moc nemluví, někteří mají z Vánoc depresi i proto, že zůstali sami, nebo že i ve společnosti u vánočního stolu na ně více, než kdy jindy dolehnou pochopitelně city, pocity. Připomínka zpackaného života, vzpomínka na ty, kteří umřeli. Třeba nám o tom něco poví i můj první host, paní Soňa Kodetová, která zavzpomíná mimo jiné na Vánoce s Jiřím Kodetem. A vůbec, jak spolu žili. Držím v ruce krásnou knihu, kterou napsala a kterou můžete mít i vy pod vánočním stromečkem, nebo třeba jako dárek k novému roku, pokud to ještě stihneme. Ale hlavně, pokud odpovíte správně na mou kvízovou otázku. Známý herec Jiří Kodet umřel před za A 10 lety, za B před rokem a za C před 7 lety. Kdo zavolá první správnou odpověď? Telefonní číslo je 220 802 000. Ale nejdříve se nechejte inspirovat receptem na vánočního kapříka. Variace na smaženého vánočního kapra. Samozřejmě těch možností a variant je několik. Tady jsou pro vás připraveny dvě základní. Ta jedna je na bázi trojobalu, tedy obalu, který se skládá z mouky, vajíčka a strouhanky. V ochucení masa ale máte různé možnosti. Ty, které jsou pro vás připraveny, budou tři. S česnekem, muškátovým květem a bylinkami. První možnost, jak ochutit a přivonět kapra, je třený česnek, kmín a trošku zázvoru. Vše stačí spolu se solí vetřít do rybího masa, nechat chvilku odležet a potom obalovat. Jiná variace, která úchvatně po usmažení zavoní, je muškátová. Do masa vetřete muškátový květ, ale pozor, nesmíte to přehnat s jeho množstvím. A další určitě zajímavou možností jsou potom různé bylinky. Pochopitelně na Vánoce budou asi v sušeném stavu. A tak lze připravit kapra s majoránkou, rozmarínem či tymiánem, ale nejlepší variantou je asi směs provencálského koření smíchaná se zelenou petrželkou. Prostě a jednoduše ochutíte kapra vlastně bylinkovou solí. No a takto připraveného kapra potom obalíte v trojobalu. To není třeba asi představovat a zvolna usmažíte v pánvi. Tak ať vám variace tohoto typu chutnají a krásně voní. Samostatnou kapitolu při smažení nejenom kapra je těstíčko. To samo o sobě skýtá nepřebernou škálu možností. Pro vás máme připraveny dvě varianty. Nejprve to bude pivní těstíčko, na které potřebujete vajíčko, škrobovou moučku, hladkou mouku, trošku černého piva a parmazán. Asi není třeba vysvětlovat, že se tyto ingredience, tedy vejce, škrobová moučka, mouka a trošku piva, společně s nastrouhaným sýrem pečlivě promíchají, nechají odležet a následně bude připraveno smažení. Druhé těstíčko je velmi jednoduché. Je to vlastně tradiční těstíčko připravené z vejce, soli, smetany a hladké mouky. Doplněné ještě variací koření, to jest trošku papriky, petrželkou, pepřovým kořením
a podobně. Opět se všechny suroviny smíchají do jednolitého těstíčka, no a pak nastává čas smažení. Je dobré do těstíčka přidávat trošku škrobové moučky, aby bylo křupavější, a tak to můžete ve všech variantách vyzkoušet. Namočené porce kapra vkládejte do mírně rozpáleného omastku, tedy oleje v tomto případě. Smažte zvolna z obou stran a potom podávejte. A protože to je vánoční variace, tak prosím podávejte s výborným bramborovým salátem a také s láskou a s radostí. No, já už si listuji v nádherné, zajímavé knížce, kterou napsala Soňa Koretová. Pozvala jsem, paní Soňa přišla. Dobrý den, Soni. Dobrý den a děkuji moc za pozvání. Tak vzhledem k tomu, že všichni vědí, protože všichni jsme měli a máme Jirku Kodeta rádi, jako velmi kvalitního a dobrého herce, že je to zkrátka, nebo že to byl cholerik, tak já se musím za nás, kteří to vědí a kteří třeba mají takové osobní zkušenosti, zeptat, jak se vám žilo s cholerikem? No, je to těžký život. Že? Je to velmi těžký život, ale zase na druhou stranu je to velmi zajímavý život. Je to asi o tom, že já bych dala takovou cedulku nedráždit. Mm-hmm. Jo, jako příliš nedráždit a vyhýbat se prostě určitým situacím. Jenomže ono to tak úplně nefunguje, protože občas to nejde. No Soně, ale přece nedráždit nesmí znamenat, že budu v submisivní poloze to a ne, že si všechno to nechám líbit. To ne, to nemyslím, ale jako neluxovat v určitou hodinu. Aha. Nedělat určité věci, prostě nepřemisťovat věci, kdy to jako je nepatřičné, nedělat prostě věci, které vím, že rozčilují a že je někdo na ně totálně alergický. Mm-hmm. Takže asi v tomhle tom slova smyslu. Ale jinak můj muž, přesto, že byl neuvěřitelný cholerik, tak se uměl krásně jako v zápětí omlouvat. To byl vždycky takový emoční výbuch. Mm-hmm. A pak to bylo jako docela takový jako velmi, velmi emotivní, milý, laskavý. A šel do sebe? Jako že by, Soni, promiň, já jsem byš Šel do sebe, ale zase do určitý míry, aby tam nestratil tu svoji, jakoby tu pozici. Takže měl to ten punc té určité aristokratičnosti? Mělo. Dělal to s noblesou i tu omluvu, já bych řekla i toho cholerika, že dělal s noblesou, vyhrál. Bylo to přesně tak, no. No, a v jakých intervalech, dá se říct, v tom vašem životě to probíhalo? Ty stavy toho burcování, usmířování, třeba bylo to denně? Nebo... Ne, kdyby to bylo denně, tak to by se nedalo přežít, no, že jo, nebylo to denně, bylo to, ale já musím říct, že to mělo zase ještě další souvislosti. Bylo to třeba před premiérou, bylo to ve vypjatých životních určitých situacích, kdy prostě jako špatně se reagovalo a bylo to také o Vánocích. Bylo to o Vánocích? Bylo. Jo, no tak to si necháme po zprávách. Budeme si povídat o tom, jaké to bylo s Jiřím Kodetem o Vánocích. A jednu otázku už říkám dopředu. Jestli si náhodou Jiří Kodet nezahrál svou životní roli v Pelíškách? Já jako ve filmu možná životní roli, ale víceméně tam byla ještě zase další okolnosti. Byla tam herecká nadsázka, byla tam prostě samozřejmě vklad toho scénáře a tak dále. Takže byl to on a nebyl to tak úplně on. Tam byly různé věci a baléry, které on třeba úplně nesnášel, jako samorosty, on jako syn sochaře. Prostě měl pocit, že je to něco příšerného, že jako nějaký samorost, to je proti těm úžasným, elegantním a krásným sochám svého otce a pak těm nádherným sochám dědečka, tak tomu fakt jako nedělalo dobře. Pak i ten byt
jako nebyl zařízený přesně tak, jako, jak on by si představoval. Hmm. Tam byly prostě věci, byl tam herecký vklad, byl tam krásný scénář a byla tam vlastně herecká souhra. Sonja, a že ty výbuchy a ty hádky byly většinou kvůli blbostem? No úplně kvůli maličkostem. Úplně kvůli, jako kvůli zásadním věcem jsme se v podstatě nehádali. Tak hezky jsme začali. Já doufám, že to diváky zaujalo, takže teď si dáme chviličku pauzu a mezi tím se Soňou domluvíme a pak budeme pokračovat. Tak pokračujeme na vrcholu a dřív, než si budu dál povídat s paní Soňou Kuretovou, tak položím jednu velmi prozaickou otázku. Řekněte mi, přátelé, kdo by nechtěl mít doma pravého třeboňského kapříka? No určitě všichni bychom chtěli a protože vám ho přejeme, tak jsme vymysleli soutěž a vymysleli jsme velmi jednoduchou otázku. Dobře si poznamenejte. Co je v Čechách tradičním štědrovečerním pokrmem? Za A. Smažený kapr s bramborovým salátem. Za B. Tuňák v sezamové krustě. A za C. Tatarak z uzeného lososa. No, otázky jsou to věru těžké. Takže pokud se chcete zapojit a získat kapříka, tak přátelé, nevolejte tentokrát, ale pište do počítače na mailovou adresu, která zní kapri@petka.cz. Ale nejsou to jako ostrovy kapry, normální kaprská, takže kapry jako kapři, zavináč, petka.cz. A třeboňský kapr může být váš. Jsem ráda, že je se mnou paní Soňa Kuretová. Ještě jednou, Soni, dobrý den, děkuji, že jste přišla. My jsme si před chvíličkou povídali o tom cholerickém Kuretovi, jak jsme ho všichni za to měli rádi a jak jsme se smáli, protože většinou ty historky jsou o těch blbostech, kvůli kterým se vznikají italské domácnosti. A co si kolikrát člověk řekne, bože, to je taková sranda, že se tomu všichni smějeme. A když se to stane u nás doma, tak je to skoro tragédie. A vy jste skončila tím, že jste na něj prozradila, že si do toho stolu bouchnul i o Vánocích, takže se musím zeptat, jaké byly Vánoce s Jirkou Kudetem? No, byly velmi hektické a bylo to opravdu trošku podobné jako v těch Pelíšcích, protože skutečně on jako ta emočně vypjatá atmosféra na něj působila tak, že opravdu úplná maličkost ho rozhodila, že třeba děti se špatně zatvářily u večeře nebo že už spěchali jako na dárky, že je to nebavilo, že nesměli odejít od stolu, tak už v tu ránu byla nějaká výbušná atmosféra a už to tam jako jsme měli všichni takzvaně na talíři. A byli u toho děti? Děti se to nějak naučili chápat? Zvykli si na ty výkyvy nálad? To se dá těžko říct, museli si zvyknout, já nevím, jestli to chápali, jestli to, ale nemám pocit, že by to na ně mělo nějaký obrovský vliv, jako že by nějaký následky trvaly, protože moje dcera jako Vánoce zbožňuje, miluje, dělá je s obrovským nasazením, ale je pravda, že se snaží vyvarovat nějakých hektických věcí, ale nicméně občas se tam taky něco samozřejmě takového vyskytne. Ne úplně se podaří ryba a tak dále a tak dále. Zdědil někdo z vašich dětí tu jeho výbušnou povahu? No, já myslím, že spíš dcera než syn. Syn je klidnější. No, i když já nevím, jestli je zakukleně klidnější, jo, to nevím. Nejste u všeho. Nejsem vždycky u všeho. Co nikde budete teď letos trávit Vánoce? Letos budu opět u dcery, budeme ve Mlýně, budeme všichni, včetně maminky Pavla Šporcla, jako tradičně, tam je to moc hezký a užíváme si to. A řekněte nám upřímně,
Slzička se objeví při vzpomínce? To určitě, jako ty emoce jsou takové, že vás to prostě samozřejmě dostane. Dostane vás to v určité chvíle a nemusí to být jenom o těch Vánocích. Může to být úplně jindy. Ale ty Vánoce jsou... Patříte mezi ty, které je milují nebo moc nemusí? Nemiluji. Ne, já je nemiluji a občas bych měla chuť je zrušit. Soni, pojďme ke knížce. Která z těch kapitol se vám psala nejhůř a která nejlépe? Já jsem si už mezi tím nalistovala tu, o které si myslím, že to byla. Jmenuje se Hodně smutná, ale nezbytná. No, byla to jedna z těch nejtěžších, který se psali. Ona není moc dlouhá, ale je tam toho spoustu. Je tam prostě, jsou tam lidi, kteří odešli, kteří byli součástí našeho života společně s manželem. A je to o tom, že v podstatě, jako mám pocit, že člověk nikdy nepochopí tu smrt. Byť je na ní připraven. Byť je na ní připraven. Ano. Nějak je to, vždycky ho to dostane. Víte, my diváci, kteří jsme ho třeba neznali soukromně, jsme Jiřího Kureta chápali jako aristokrata. Měl vůbec alespoň trochu aristokratický původ? Já nevím, já mám pocit, že ne, ale nicméně se traduje, že nějaký kadet, když přišel s Napoleonem, tak u Slavkova si našel nějakou krásnou moravskou holku a zůstal tady s ní. A vzhledem k tomu, že členové napoleonské armády měli být šlechtici, i o těch nižších jakoby vojáků nebo kadetů, tak možná, že tam něco na tom je. Vy jste přeze všechno s Jiřím Kuretem vydržela více než 30 let šťastného života, když se to tak vezme. Co jste na něm vlastně milovala? No tak on byl zaprvé velmi okouzlující, velmi, dá se říct, milej, pokud nebyl jako cholerický. Milovali jsme se, byla to velká láska a bylo to o tom, že se prostě naučíte tolerovat určité věci, které jsou vlastně, dá se říct, daní za to, že zase určité věci prostě jsou navíc. Tam byl velký bonus, že já jsem měla naprostý spolehnutí na něj. Já jsem nikdy neměla pocit, že bych se na něj nemohla spolehnout. Takže v tom je ta síla a v tom je asi ten největší vklad. Jsou tam jiné hodnoty, do kterých to okolí nevidí, pro které přesně, toho jako člověka milujete a vážíte si. To je si, úplně, jako to, ten vnějškový kabát je o něčem jiným, než pak je ten vnitřní vztah. Soni, myslíte, že se něco v životě, já teď o tom dlouze přemýšlím, já to řeknu stručně, měl ještě nějaký nesplněný sen, řekl vám o něm před smrtí? Já mám pocit, že ani ne, že celkem jako si tak zúčtoval s tím svým životem. Ono to bylo dost těžký a složitý, protože byl 2 roky nemocný a poslední rok a skoro půl rok úplně ležící a poslední rok byl velmi, velmi smutný. Takže on si tak nějak postupně zúčtoval, ale co řeknu jednu zajímavost, že máme v knihovně předky. Má tam vystavený jako svoje fotky předků. A mě jako asi tak, já nevím, zhruba ten půl rok nebo 4 měsíce před smrtí řekl, ať je otočím. Ať na něj nekoukají, ať ho nevidějí v tom stavu, v jakým je. To bylo velmi, velmi zajímavý. Soni, vy jste přesto po jeho smrti začala znovu žít. Začala jste mimo jiné i studovat vysokou školu v 60 letech. To je velké téma, protože u nás na vrcholu ukazujeme příklady, jak to jde, když se chce. A pro mě tak obrovské, já si vás za to velice cením, že už teď vás zvu, pokud se ještě budeme mít šanci potkat v příštím roce v této televizi, na další rozhovor, abyste nám povídala o tom, jak jste to všechno zvládla a že jste to zvládla, to je fakt. Já vám moc krát děkuju, je to od vás velmi laskavé, že mě chcete pozvat ještě jednou. Doufám, že to bude někoho zajímat, ale je to fakt, jako je to určitý druh terapie právě.
a současně vás to dostane úplně někam jinam. A už dneska máte co doporučit. Přesně, přesně. Jako já myslím, že lidi by to měli zkusit. Soně, moc děkuji, přeji krásné Vánoce a já taky děkuju, už teď se těším, až se přeju uvidíme. Všem krásný Vánoce a ať si z toho nedělají, když se tam nic nedělají, když se občas pohádají, protože je to přece jenom jako o něčem jiným ten život. My si teď povídáme s Jaroslavou Procházkovou, která mě jako dáma, žena rozhodně na vrcholu nesmírně zaujala. Už před půl rokem, když jsem ještě s kolegyní sochařkou měla ve studiu na úplně jiné téma o umění. Pozvala jsem si ji teď před Vánocemi proto, že je neustále činná, že pořád něco vymýšlí a hlavně proto, že možná nevíte, že její obliba jsou pletené, krásné věci, nejenom ty, které zahřejí, ale které potěší i oko. A protože ten materiál je velmi zajímavý, tak si Jaroslavo o tom dnes budeme povídat. Dobrý den, vítám Dobrý vás. Den. Jak jste nádherně vydesignovaná, to mi řekněte, jak dlouho jste nad tím přemýšlela dnes, co si oblečete do studia? Asi minutku. Minutku, protože to máte vlastně v víte co, já když o tom, jako když budu úplně upřímná, tak když o tom dlouho přemýšlím, tak se tak jako vydesignuju, že opravdu jsem vymaškařená a necítím se dobře. A pro mě nejdůležitější, abych prostě to, co mám na sobě, tak aby bylo takový jako funkční, sympatický a odpovídalo to mojí náladě toho dne. No, tak takže to doporučujete i ženám, ano, které zrovna teď honem nevědí, co rychle na sebe, tak spíš pocitově, aby se v tom cítili dobře. Já si myslím, že úplně jedno, nebo to je takový moje krédo, že úplně jedno, jestli je moda, dlouhý sukně, krátký sukně, a protože je úplně scesný, že dámy šílej, běhají a kroužej prostě po obchodech, červená, modrá, zelená, krátký, dlouhý. Prostě když se cítíte v černý sukni, fajn, budete v černý hotovo. Mě třeba kolegyně dneska říká, vem si červený svetr, to ti tak sluší, budeš tak výrazná. Ale já to nemám v sobě dneska, já nemám v sobě prostě tu červenou, kdy jako červená jako dračice přijdu a všem to rozdám. Prostě to tak dneska není. Tak jako tady mám svoji kolekci, ta za mě mluví, takže co tady budu. A víte, co o mě říkají kolegové, že jsem furt jak čečenská vdova? Že furt se oblíkám do tmavého černého. Já jí marně vysvětluji, že se v tom cítím dobře a že naopak černá barva, když se do ní obléknu, neznamená, že mám blbou náladu. No, ale přece jenom v televizi je to o těch barvách, takže já jsem je to o barvách, slíbila, ale je to o tom, že se cítíte, polepším. Že jo? No, ano, to taky jako se musí zohlednit, že? No, ano. Tak, no. A tak ještě je strašně důležitá věc a to si myslím, že dámy mají pocit, že se oblíknou do černý, tak jako všechno to sádlo, špeky a všechno se tak. A je to pravda? Není. Já si myslím, že naopak, když máte jako věc, která je dobře tvarovaná, má dobrou proporci, a je barevná, tak najednou jako okouzíte tou barvu a všichni zapomenou jako koukat na to, kde co jako přetejká, že jo, a sádlo, špeky se všechny schovají. No a teď hned otázku na váš materiál, protože vy bezesporu patříte k významným kostýmním výtvarnicím. Vaše krédo jsou pleteniny, materiály, které by třeba štíhlejší nebo plnoštíhlejší ženy nemusely mít rády, protože by si v tom právě připadaly tlusté, silné, že to není pravda. No a to je přesně vaše, to, no, jsem už netrpěli, čekáš, to řeknete. To je přesně to, že já mám opravdu jako velkou škálu klientek a ta škála se mi neustále rozšiřuje, protože třeba oblíkám matky a dcery, takže matky přijdou pro něco a zároveň dcery se nudí, tak začnou okukovat a začnou si vybírat i pro sebe. A ty matky vlastně mají pocit, že když je někdo tlustej a má jako navíc, takže nemůže prostě mít úplety, jo. A já ty úplety mám opravdu tak jako chytře mazaně celou tu kolekci. Já mám takový různý jako katalogy, že vždycky mám jako na jednu sezónu mám jako celý takový mini katalog a je to vlastně udělaný v tom smyslu, že ukažte, já to budu ukazovat. Že je to třeba teď poslední kolekce podzim zima, kterou jsem vlastně v rámci současných trendů jsem se rozhodla, že jsem tam vůbec nedala vlnu a použila jsem vlastně celou tu. Takže teď, když vidíte vlastně jako ten mini katalog, tak tam prostě stojí jedna dáma vedle druhý a je to takový jako návod pro to, jak se oblékat, jo. A tady ta oranžová, jak vidíme ty dvě siluety, tak ano, si myslím, že se hodí i pro silnější postavy, že hodí i pro silnější. Navíc já mám třeba i v té mini
kolekci, co tady nabízíme k divákům k pokoukání, tak vlastně je barevnost tady, co jsem vám přinesla, tak je buď barevnost ta modrozelená, anebo tady ta červeno-oranžovo-hnědá. Já třeba tady mám takový jako model, který je vlastně také jako ze čtyřech barev, ale to je jako když mají mladý hubený holky, jak to vypadá půvabně. Jaroslava, a zkuste ho takhle natáhnout v objemu, aby bylo vidět, že opravdu že to je i dámy, které mají bříško a velký velká prsa, to je právě prsa, dobrý to v tom, že prostě pro na hubených to tak jako plyhne a můžou to nosit k džínám jako tuniku a na širší dámy to tak, já to nebudu rozšiřovat, protože ono to pak vypadá, že to je na slony a není to jako hezký, ale skutečně s tím mám zkušenosti, teď to mám zrovna ve výloze a opravdu každou chvíli to chce někdo zkoušet, že to jako deci, těžko říkat, že to je decení, je to čtyřbarevný, ale jako furt je to decení, protože to je v jednom tónu. Jo. A potom je tady hodně velmi důležitá věc, že já třeba dělám šaty, které jsou bavlněné, takže jsou jakoby nenápadný, ale vlastně nápadný jsou příjemný, pohodlný, nositelný. A k tomu vlastně mám ve velké oblibě a moje klientky takovýhle různý svetrokabáty, protože to je takový, že když se vezmete do společnosti, tak rozhodně budete nepřehlídnutelná. A rozhodně tím, jak to tam tak jako jezdí kolem vás, tak těžko říct, jestli to je hodně hadrů, hodně úpletu, nebo hodně toho vašeho osobního materiálu. Takže tyhle ty věci jsou, víte, tady to mám třeba jako oranžovou to a tam už je to modrozelený. Takže v případě vzbudí pozornost. Ano. Zkuste ještě Jaroslavu vzít do ruky to sáčko, toto. Ten kabátek, ten se mi moc líbí. No máte ho i ve větších velikostech? Mám. Výborný. A to je třeba to, co mám na sobě. Ukažte na kameru. Tak. Tohle to sáčko je to, co já mám na sobě. Takže jako, když to máte takhle vlastně ze sukní, tak je z toho velmi elegantní záležitost, ale zároveň si můžete vzít to sáčko jenom k džínám a jste takový jako polodrbán elegantní a je to příjemný na nošení na celý. Já dělám ráda vlastně komplety, že máte sako a sukni, takže když chcete být za elegantní dámu, tak můžete, ale zároveň prostě dohromady ten komplet si vezmete jednou do roka a to sako každý den, že jo. A ještě nám popište ten materiál. Je to bavlna s akrylem, takže je to. To jsem se právě rozhodla letos, kdy poprvé na zimu, já jsem vždycky měla pocit, že zimní kolekce, že musí být teplá, vlněná, že no, tak to už se dávno nenosí. No právě, to je právě to, že v dnešní době vlastně jako všichni jsou buď vevnitř, nebo v autech, nebo v metru a vlastně nikdo už jako nepotřebuje nic teplýho, že jo. A vlastně tak polovina mých klientek s té vlny měla problémy. I když to byla krásná, elegantní. A navíc vlna není taková padací, ten akryl tomu dává. Ale jo, já jsem měla třeba tady tuhletu kolekci, ta je celá, jestli se chcete podívat, to je prostě celá jako vlněná kolekce, to je prostě luxusní vlněný materiál. A je to taky padací všechno, akorát, že prostě kdo nesnáší vlnu, tak nesnáší ani malý množství. Jo. Takže jsem udělala bavlněnou a musím teda říct, že skutečně odezvy jsou velmi pozitivní. Jo. Stihnou to ještě dámy, když tak pod stromeček koupit jako dárek. To víte, že jo. A ještě nám řekněte, jak se to čistí. Pere. Pere normálně. Já, právě jako celá ta moje kolekce, celá moje tvorba je v tom, že je současná, že dělám o lidech a pro lidi a jako nikdo nechce prostě běhat do čistírny, nikdo nechce mít problémy. Právě. Prostě nikdo nechce, aby to bylo zmačkané. To jsem přinesla teď zežvaněný v pytli, tady jsme to pověsili a takhle a to vypadá. To dobře. Jo. Takže prostě nikdo nemá chuť se s tím moc zabývat, každý to chce hodit do pračky, vyprát, pověsit, nežehlit a paráda. Easy Jeans, to je, vy jste získala cenu v tomto projektu. Jenom stručně se zeptám, co vás na tomto materiálu zrovna zlákalo? Jako myslíte na úpletu anebo na bavlně? I na úpletu, i na bavlně. Proč? No bavlna, to vám říkám, že to je vlastně poprvé, co dělám z bavlněný kolekce, ale mě ten úplet už bavil na škole. A vlastně jako když si děláte svoji vlastní tvorbu, tak si můžete dělat v ateliéru, jak chcete, ale jako na ten úplet už potřebujete fabriku, že jo. Se musí vyvzorovat, jsou speciální stroje na zakončení. Takže já, než jsem se zase k tomu vrátila, tak to pár let trvalo, ale čím dál tím víc mě to baví. A vždycky, když tu kolekci udělám, tak si říkám, že je výborná, jako zcela objektivně, že jo. A že už mi asi nikdy nic v životě nenapadne a pak zjistím, že ta další kolekce vlastně na to navazuje, že to je už jako další stupeň, jako schod nahoru. Takže myslím si, že tam je opravdu nepřeberné množství možností, co s tím dál dělat. Jo. Každý kousek je originál, dá se to tak říct? Ne. Kolik jich je?
Já dělám minisérie a dělám takový 4 kousky od velikosti a od barvy. Tak to riziko, že se v tom potkáme, je minimální. Je minimální, no. A potom ještě jsem vám chtěla říct na začátku, jak jsme se bavili o tom, jestli tlustý můžou taky ty úplety. To je přesně to, že skutečně ty lidi mají zafixovaný, že úplet, že to je prostě svetříček, že vás to tak jako obepne, všechno vyznačí. Ale teprve poté, co... Ono taky třeba, když to tady vidíte na ramínku, tak to tady visí jak mrchy a není to některak půvabný. Jo. Teprve, když se to oblíkne, tak najednou zjistíte, že ten materiál kolem vás lítá, že to je opravdu až lichotivý, ne že naopak. Takže si myslím, že já tak jako opravdu do těch lidí jdu natvrdo a ty moje zákaznice o tom přesvědčuju, nutím, aby se to vyzkoušeli a poté, co se to vyzkoušejí, tak se nakupují a vracejí se, jo. Takže jsem takový jako... To je dobrá zpětná vazba. No, to je hrozně příjemný, no. Takže klasický přístup ke stálým klientkám. Šijete na míru, ano. Mluvíte s ní o tom, přesvědčíte ji, nenutíte jí nic, ale ukážete, že si to může... Já jim třeba nic nenutím, ale řekneme, jak to bude a oni už to aspoň to pochopí, že to je pro ně nejlepší. Ne, to samozřejmě mluvím o klientkách, který už s nima mám vlastně jako přátelskou vazbu třeba. Takže jako jim vysvětlím, že prostě to bude takhle, jinak to nebude a oni už natolik věřej a už to mají třeba sami oskoušený, že mě důvěřují a prostě chtějí to tak, no. Jak se máte na vrcholu? Dobrý to je. Super. Dobrý, no. Tak jako trochu vánoční tady díky těm. Tady ty krásný stolky, jako dobrý to je. Hlavně... A Vánoce vám nejdou, ještě nelezou krkem, dá se to zvládnout. Já jsem se rozhodla letos, že bude opravdu taková pohodička a nějak se mi to docela daří. No. Taková nejlepší jako příjemná. Závěr. Děkuji a přeji hodně štěstí. Já vám taky děkuji a všem přeji krásné Vánoce a hodně zdaru. Věřili byste, že na vrcholu si teď budeme povídat o visce? No, proč ne? Hovoříme často o vínu, o nejrůznějších značkách, o druzích vína, co pijeme, jak pijeme, s čím a proč a jaké množství. A ten tvrdý alkohol jako by byl tabu. No, nebudeme to vůbec teď spojovat s metanolovou aférou, protože řada z nás, kteří si toho panáčka občas rádi dají a dají si ho i na svátky, tak se už skoro bojí si koupit domácí produkt. No a tak si myslím, že by nebylo vůbec od věci si pohovořit o té visce, kterou si kupujeme s tou zahraniční značkou, s Alešem Putou, barmanem, someliérem. Dobrý den, Dobrý Aleši. Den. Co a jak se smí a nesmí, co je dobré, protože vy určitě víte, že viska se dá různě kombinovat a že to nemusí být ani zdravě škodlivé. A to chci právě od vás slyšet. To určitě, hlavně my máme k dispozici v tenhle vánoční čas i něco, co během roku k dispozici není. A to je od různých značek konkrétní limitované edice a v tuhle chvíli, když nám přijde Christmas Edition Valentine's, tak v tu chvíli máme k dispozici krásný produkt přímo pro Vánoce, protože tenhle produkt samozřejmě zohledňuje vůně a chutě Vánoc, jako je jablko, skořice, anýs, hruška, což všechno můžete cítit a ochutnat právě v téhle limitované edici, takže proto Christmas Edition je pro tento čas vhodná a já bych s dovolením připravil i během rozhovoru lehký drink. To ochutnáme tak, přímo, tak. Aha. Tak škoda, že to televize ty chutě nemůže přenášet, ale teď si musím zase teda říct, že si dost fandím, že zrovna dělám tuto profesi, že mám možnost přímém přenosu na rozdíl od vás diváci zkusit, jak to chutná. To je třeba vhodné i na štědrovečerní stůl, to, co teď děláte, jako dejme tomu aperitivek. Tak určitě máte možnost během Vánoc a svátků nabídnout svým hostům jako něco aperitiv. Může nevšedního. To být může to být jako aperitiv, i když jako aperitiv bych spíše doporučil možná jiné záležitosti, ale whisky ta se hodí kdykoliv a k jakékoliv příležitosti. Takže a co jste to teď připravil? Momentálně jsem připravil, aby jsme za bílého dne pili mírně alkoholický drink. Pro vás jsem připravil drink
který kombinuje whisky, zázvorovou limonádu a jako míchátko jsem použil takže to skořici. Není, takže to není jako aperitiv, ale jak jste říkal, pití za bílého dne. Tak, anebo pro okruh přátel, když si pozvete nějakou skupinku přátel na návštěvu a přemýšlíte, co jim nabídnout během dne na pití, tak samozřejmě velmi často vám tvrdý alkohol odmítnou. Tak tady máte krásnou variantu, jak zajímavou a dobrou whisky nakombinovat se zázvorovou limonádou. Kolik čeho? Velmi jednoduché. Klasická dávka whisky, 4 centilitry a dolít zázvorovou limonádou zhruba do takovéhle skleničky. Nemusíte ničím zdobit, jako míchátko použijete z kořici, krásný vánoční nádech. Normálně na led nalít. Ano, a může se to popíjet. Nespadnu ze židličky? Na zdraví. Hned to zkusíme. Nespadnu, protože to vůbec není silný nápoj, je velmi lahodný, no ale zase svádivý, protože hned, když ho dopiju, dostanu chuť na další. To je v pořádku, to je v našem zájmu. A co doporučujete ženám? V dnešní době už není takové to striktní doporučení pro pány, pro dámy, protože běžně se nám v baru stává, že přijde dáma s pánem a dáma si objedná dvojitou whisky a pán... Víte, laik normálně liker, rozeznává, takže... aniž by musel být nějak erudován v oblasti ve výrobě, v způsobech těch filtrací, tak rozeznává anglickou, irskou, bourbon, americkou. A já se ptám, která z nich je pro dámy nejjemnější? Opět je to na preferencích jednotlivých chutí, jednotlivých lidí a jak říkám, ono doopravdy dneska neexistuje dámská a pánská chuť. Doopravdy dneska zažíváme to, že dámy v uvozovkách mají ty pánské chutě ve chvíli, kdy přijdou do baru a objednávají si doopravdy čistý alkohol, jak jsem zmiňoval, dvojitou whisky úplně běžně. Jo, jasně. Tak těm, které to ještě nemají úplně srovnané a těší se, že budou mít volno, že si můžou dovolit dát třeba panáka, tak doporučme, z čeho, na jakém principu je postavená americká whisky. Americká whisky je lehce nasládlejší oproti skotské a irské whisky, takže v případě, že někdo hledá sladké, takové ty líbivé tóny. Z čeho se dělá ta americká? 51% kukuřice. Tak je tam cítit kukuřice. Je tam cítit kukuřice jen díky tomu, že pociťujete sladké tóny ve whisky, což u skotské nebo irské nepoznáváte. Ale když jste teda mluvila o těch drincích, které by si spíš dámy objednaly, tak si myslím v případě, že se jim nezamlouvá pít tvrdý alkohol, doopravdy čistý, no, tak právě, jak byl vyroben, tak vždycky v kombinaci s nějakou zajímavou, ale samozřejmě velmi kvalitní složkou, jako je dobrá zázvorová limonáda, dobrý jablečný džus nebo v podobě nějakého zajímavého koktejlu, takže protože těch variant je... Do džusu většinou dáváme vodku, takže doporučujete klidně i whisky? Určitě, není problém. Co nedoporučujete? Nedoporučuji konzumovat šampaňským nebo tak. Příliš, to v první řadě. Kombinace whisky a šampaňského není běžná, takže tam zrovna není na snadě se bavit o kombinaci whisky s šumivým vínem nebo se šampaňským, ale těch drinků, který se právě na whisky dají namíchat, tak je celá řada. A když se kouknem do historie, tak v polovině 19. století, kde se připravoval Blue Blazer na bázi whisky anebo koňaku, tak to je krásný drink třeba na vánoční časy, protože je to vlastně čistá whisky s vodou a trochou pomerančové kůry a trošku cukru a je to celé do horka připravené. Takže to je třeba zrovna drink, který mám za to, by se v dobrým koktejl baru slušelo objednat. Hodí se na zmrzlinu třeba? To ne. To myslím, že ne. I když čas od času vídáte v restauracích všelijaké sorbety dělané právě s alkoholem, samozřejmě typický limoncello nebo česká becherovka je úžasná, když se zakomponuje do zmrzliny, měl jsem tu možnost několikrát ochutnat, tak whisky ne. Bývá po whisky špatně druhý den? Po dobré whisky určitě ne, samozřejmě záleží, v jaké kondici tu whisky pijete, musíte být dobře naladěný, dobře najezený a popít s fajn lidma.
a s fajn lidma. Aleši, připijím na to, abychom pokud možno měli ty fajn lidi u vánočního stolu, pokud se rozhodneme k whisky, tak s rozumem i s mírou. Děkuji. V úvodu našeho vrcholu jsem dávala kvízovou otázku, kolik let uplynulo od smrti Jiřího Kodeta. Výherkyní se stala paní Zuzana Hůlková z Kamenice. Já gratuluji, protože získává pěknou knížku od Soni Kodetové i s věnováním. No a to je pro dnešek všechno. Do konce týdne vás bude pod vrcholem provázet Martin Severa. My se uvidíme až o tom krásném štědrem večeru. Mějte se hezky a nashledanou.